Ještě než začneme, moc bych vám chtěl poděkovat za ten neskutečný hype u předchozích videí. V tuto chvíli je tam přes 50 lajků. Podaří se nám toto číslo dnes překonat? Určitě ano, proto hned běžte dolů a flákněte tam ten like. Přeji příjemnou podívanou. Stejně jako liberalismus a konzervatismus, o kterých jsme se mimochodem bavili v předchozím videu, jsou pravice a levice neodmyslitelná součást politiky. Jaké jsou jejich znaky a kdo jsou zástupci těchto dvou politických směrů? Na to se podíváme v tomto videu. Poprvé byli politici děleni na levici a pravici ve Francii na konci 18. století. Tehdy zasedali zastánci revoluce nalevo a zastánci minulého režimu napravo. Největší osobností tehdejší pravice byl Joseph de Maistre, který prosazoval autoritářskou formu klasického konzervatismu. Během 19. století se pak tamní politický systém vyvinul v pravolevou škálu, kde levici zastupovali republikáni a pravici monarchisté. Ti se ještě rozlišovali na legitimisty, ultramonarchisty a orleanisty, ale myslím si, že zabrušovat do takových detailů je zbytečné a já bych z toho nerad zase vybrušoval. A možná se ptáte, jaký je rozdíl mezi pravicí a levicí dnes? Priority pravice a levice jsou podpora podnikatelů a výroby, zmenšování vlivu státu a jeho kompetencí, oddělení společnosti a jejich vrstev, liberalizace ekonomie a volnost hospodářství. U pravice je dále prioritou nízká inflace. Nevýhoda je, že se zvětšuje propast mezi bohatými a chudými. Jak se říká, bohatí bohatnou, chudí chudnou. U levice je to přesně naopak. Levice jako taková spočívá v danění a regulování. Na druhou stranu je její priorita sociální politika. To znamená, že podporují zvyšování důchodů, dávek, mateřské nebo invalidních důchodů. To ovšem na úkor těch, kteří dělají. Levice má tendenci slučovat společnost, zmenšovat sociální rozdíly, mít nízkou či nejlépe nulovou nezaměstnanost. Neměly by existovat bohatí ani chudí, jen střední třída. Učebnicový příklad levicové politiky je vláda Andreje Babiše. Daněmi služuje podnikatele a živnostníky jak jen může, vzpomeňte si například na EET. Dále zvyšuje důchody nebo dotuje jízdné pro důchodce a studenty. A pak to končí tím, že má náš státní rozpočet už v únoru deficit 27 miliard korun. Parádní výsledek! Z minulosti známe dva extrémy a tím je komunismus a fašismus. Komunismus je extrémní levice a fašismus to je zase extrémní pravice. Nacismus dodnes nevíme kam zařadit, protože to byla národně socialistická dělnická strana. Ano, je to odnož fašismu, ale socialistická, takže něco mezi. Vpravo nahoře můžete hlasovat, kam byste zařadili nacismus vy. Teď si možná říkáte, jako Kájo, to je sice fajn, ale do jaké kategorie patří moje oblíbená strana? Na tuto otázku vám samozřejmě nabídnu odpověď. Do levice řadíme samozřejmě komunisty a s nimi také sociální demokracii. Ano 2011 je také levicové, ale zajímavé je, že to nebyla jejich původní ideologie, spíše to pro ně aktuálně výhodné. Někdo k levici řadí i piráty, ale já osobně bych je řadil někam ke středu. Pravicové strany jsou TOP 09, STAN, ODS, Lidovci a Trikolora. K pravici by se dala řadit i nacionalistická strana SPD, ale to jsou opět hlavně populisti a šašci než pravičáci. Já osobně jsem pravičák, protože si myslím, že by si lidé měli peníze vždy zasloužit a ne je dostávat zadarmo, když měli úplně stejnou příležitost peníze získat. Navíc tento systém více motivuje lidi, aby se snažili vydělávat. A to pomáhá ekonomice. A jednoduché porovnání nakonec. Pravice je rovnost příležitostí a levice rovnost výsledků. Stejně jako u předchozího videa, i toto bylo subjektivně pojaté a ovlivněno mým názorem. Díky, že jste video dokoukali až sem. Pokud se vám líbilo a ještě jste nedali like, tak to hned napravte. Pokud chcete vidět další videa s tématem keci a názory liberála a něco dalšího se naučit o politice, tak nezapomeňte odebírat. Ahoj.